Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci Ministerstva zdravotnictví, která je dnes věnována dvěma tématům. Tím prvním jsou plány na podporu exportu. Vítám ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka, dobrý den. Dobrý den. A také náměstka ministra průmyslu a obchodu, pana Jiřího Havlíčka, dobrý den. Dobrý den. Oba pánové za okamžik totiž podepíší dohodu o spolupráci mezi Ministerstvem zdravotnictví a Ministerstvem průmyslu a obchodu. No a s tématem také souvisí následující krátká informace o cestě pana ministra zdravotnictví do Číny. No a to druhé téma, v tom vás seznámíme s úsporami v lékové politice. K těm promluví kromě pana ministra také ředitel Státního ústavu pro kontrolu léčiv Zdeněk Blahuta. Dobrý den. A náměstek ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny pro zdravotní léčiv, pan Petr Honěk. Dobrý den. Teď už prosíme pana ministra o úvodní slovo k exportu a k podpisu dohody. Dobrý den, vážené dámy a pánové, já jsem rád, že můžeme dneska otevírat toto téma, které není jenom tématem ministerstva zdravotnictví, ale které je dle mého názoru prioritou celé vlády. Víme, že česká ekonomika není v úplně nejlepší kondici a prioritou vlády je samozřejmě podpora exportu. Protože i v oblasti zdravotnictví je v České republice celá plejáda velmi kvalitních firem, které se snaží exportovat. Ministerstvo zdravotnictví si tuto záležitost vzalo jako jednu ze svých priorit, protože si myslíme, že právě v rámci jednání s ministry zdravotnictví ostatních zemí v této věci můžeme napomoci. Je však jasné, že toto téma musí být koordinováno. Logickým lídrem v této oblasti je Ministerstvo průmyslu a obchodu. My jsme rádi, že jsme se domluvili na formě spolupráce a že tady v této oblasti nemáme jakýkoliv problém velmi úzce mezirezortně spolupracovat. Já bych možná ještě uvedl několik základních informací, kde z pohledu Ministerstva zdravotnictví vidíme naše priority. Z hlediska geografického bych viděl dvě základní oblasti. Tou první je arabský svět. Já jsem byl nedávno na konferenci v Ženevě, která se stala zajímavou z jiného důvodu, ale ještě než mi tedy zdravotní problémy zabránili aktivně pokračovat, tak jsem se sešel na této konferenci s několika ministry zdravotnictví právě arabských zemí, včetně Saudské Arábie a podobně. Myslím si, že je tady velký prostor právě pro zdravotnické exportéry. Druhou takovou oblastí je oblast společenství nezávislých států, například Kazachstán, a samozřejmě třetí velmi perspektivní oblastí je Dálný východ a konkrétně Čína. Ministerstvo zdravotnictví v této věci chce aktivně pracovat, chce podporovat české exportéry, to je jedna oblast z hlediska toho věcného. Druhá oblast, kde vidíme velkou perspektivu, je oblast takzvané pacientské turistiky, to znamená možnosti, aby pacienti z těchto zemí využívali nejen možnosti českých lázní, což se už z části děje, ale i našich ostatních zdravotnických zařízení, které si myslím mají co nabídnout. S tím souvisí i má cesta do Číny příští týden, kde kromě zástupců českých nemocnic, které naváží spolupráci s partnerskými nemocnicemi v Číně, bude i celá řada právě zdravotnických exportérů a věřím, že i tato návštěva jim pomůže otevřít dveře na čínský trh. Určitě. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl doplnit pana ministra v tom smyslu, že my chápeme důležitost ekonomické diplomacie a podpory exportu jako klíčových nástrojů pro nastartování hospodářského růstu, na podporu české ekonomiky a zvyšování zaměstnanosti. Chtěl bych v této souvislosti říct, že my tuto dohodu vítáme, věříme, že bude pro oba rezorty obou straně prospěšná a chápeme ji také jako otevřené dveře pro další spolupráci a vzájemnou výměnu informací, koordinaci našich zahraničně politických a proexportních aktivit ve prospěch českých firem a české ekonomiky. Chtěl bych zdůraznit možná některé aspekty této dohody, která přináší a přinese v krátké době, myslíme, také konkrétní výsledky, ať už jde o oficiální účasti českých zdravotnických firem na oficiálních veletrzích a výstavách v zahraničí, ať už jde o
veletrh v příštím roce, Arab Health v Dubaji nebo Healthcare v Hošiminově městě a v dalších destinacích, jak o nich hovořil pan ministr Němeček, tak samozřejmě směrem k propagaci a zvýšení počtu zahraničních hostů v českých lázních a v neposlední řadě zajištění a udržení výrobních kapacit v českých firmách, které produkují zdravotnická zařízení a zdravotnickou techniku, prostředky a materiál. Takže obecně, abych to shrnul, my tuto dohodu vítáme, podporujeme ji a velmi rádi budeme s ministerstvem zdravotnictví v tomto našem společném úsilí pokračovat. Můžete prosím přistoupit na podpis dohody. Pánové, děkuji a dovolím se přejít k dalšímu tématu. Tím jsou úspory v lékové politice a opět krátký úvod pana ministra. Tak toto téma je také samozřejmě z pohledu ministerstva zdravotnictví velmi důležité. Vy víte, že před nějakou dobou došlo k personálním změnám na Státním ústavu pro kontrolu léčiv. Kromě výhrad k tomu, jakým způsobem se tam transparentně nakládá, či spíše nenakládalo s veřejnými prostředky. Část mých výtek směřovalo i k tomu, že Státní ústav pro kontrolu léčiv nefunguje tak rychle z hlediska revize cen a nepřináší ty úspory našemu zdravotnickému systému, jak bychom si přáli. Já jsem velmi rád a velmi tady děkuji panu řediteli Blahutovi jednak za kroky, které vedly ke stabilizaci této instituce, ke ztransparentnění jejich kroků. A dneska chci poděkovat za další velmi významnou věc. Jsou dokončeny, respektive jsou před nabytím právní moci rozhodnutí o změnách úhrad, které přinesou českému veřejnému zdravotnictví úspory. A teď to jenom zopakuji, během 3 měsíců bylo dosaženo úspor ve výši 1 miliardy korun. Já chci velmi poděkovat za tento skvělý výsledek, protože si myslím, že přiznám se, že takovýto výsledek v tak krátkém čase jsem ani já nečekal a věřím, že je to skvělá zpráva pro české pacienty, která umožní úspory zdravotním pojišťovnám, které budou použity na léčbu pacientů, na rozšíření možnosti na moderní metody. Já velmi děkuji a poprosím o krátkou informaci. Dobrý den, dámy a pánové. Před těmi 3 měsíci, kdy jsem byl jmenován do funkce ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv, si jistě mnozí z vás pamatujete, že jsem dostal principiálně 3 zadání. Prvním bylo zprůhlednit finanční toky a hospodaření s veřejnými finančními prostředky. Druhým bylo provést forenzní audit a z něho vyplývající opatření ve smyslu financování a transparentních procesů hospodaření a chodu Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Tím třetím nejdůležitějším bylo přijmout opatření ve smyslu stávajících revizí cen a úhrad za účelem dosažení úspor z veřejného zdravotního pojištění tak, aby ty prostředky z těch stávajících revizí ušetřené finanční prostředky mohly být použity pro zvlášť náročnou léčbu, například biologickými přípravky a podobně. Na tomto místě si smím poprosit o krátkou prezentaci, ještě jeden slide, prosím. Bych vás chtěl informovat, že v současném znění zákona 48 o veřejném zdravotním pojištění je úkolem Státního ústavu pro kontrolu léčiv provádět tzv. Periodické revize. To jsou revize všech referenčních skupin, které probíhají jednou za 3 roky. A potom provádíme tzv. Zkrácené řízení, o které jsme opřeli spolu s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou strategii do dalších období.
Z titulu případné kolize s správními řízení minulého vedení jsme se rozhodli, že budeme prezentovat pouze výsledky od těch správních řízení, které byly zahájeny v období 1. března až 31. května letošního roku. Já bych vás chtěl na tomto místě informovat, že ve výše zmíněném období proběhlo 7 zkrácených revizí. 5 těch revizí bylo za účelem dosažení úspor na žádost našeho partnera Všeobecné zdravotní pojišťovny s tím, že tato zkrácená řízení, která trvají maximálně 50 dnů, jsou většinou spojena v drtivé většině případů i se nulovou spoluúčastí pacienta, čili s plným hrazením. Jedno to správní řízení bylo za účelem dosažení úspor postupu generika, jednalo se o jednoparenterální hojně používané antibiotikum, a jedno to správní řízení bylo za účelem plné úhrady, takzvané ex offo, dle znění zákona, jednalo se o perorální soli draslíku, kdy jsme zabezpečili plnou úhradu pro české pacienty těchto přípravků. Z těch 7 revizí, o kterých jsme hovořili, jsou již 3 pravomocně rozhodnuty, u těch 4 zbývajících běží lhůta. To znamená, že Státní ústav pro kontrolu léčiv již má takzvaně hotovo, nicméně ještě běžní lhůta pro nabytí právní moci. Jestli vás mě poprosit o další, poslední slide. Tady je, prosím vás, lehká revize toho, o čem se nyní bavíme. Já bych jenom chtěl, vidíte zde jednotlivé odhadované objemy ročních úspor. Jedná se o vstup generika u parenterálního cefoperazonu a podobně. Máme spočítáno, že to, co již nabylo ty 3 právní moci, představuje roční úsporu ze zdravotního pojištění necelých 500 milionů korun. A ty 4, které probírají a měly by nabýt právní moci a vstoupit do seznamu nejpozději k 1. srpnu, tak ty jsou více než 500 milionů korun. Čili celkový účet za 3 měsíce, především v oblasti zkrácených revizí, díky převažující iniciativě Všeobecné zdravotní pojišťovny, je více než 1 miliarda korun. Já bych ještě závěrem si dovolil malý exkurs. Neznamená pro nás, že úspora je pro nás mantrou za každou cenu. U těch draselných solí perorálních vidíte, že tam došlo k neúspoře, čili k navýšení výdajů z veřejného zdravotního pojištění. A je to dáno na základě požadavku přílohy 2 výše zmíněného zákona, protože v té příloze je tato skupina uvedena jako plně hrazena. Takže vám děkuji za pozornost a ze strany Státního ústavu pro kontrolu léčiv je to vše. Nyní tady prostor pro vaše dotazy. Ještě pan Vítor se doplňuje? Dámy a pánové, hezký den. Já bych jenom doplnil ve stručnosti a potvrdil, že ta rychlost, s kterou Státní ústav pro kontrolu léčiv začíná ukončovat ta správní řízení, zkrácená správní řízení, na kterých je Všeobecná zdravotní pojišťovna přímo závislá v tom, aby mohla na některých skupinách léčiv šetřit, se významným způsobem urychlila. Já můžu říct, že je to, myslím si, že poprvé, kdy Státní ústav pro kontrolu léčiv dodržuje zákonné lhůty, ve kterých má tato řízení ukončovat. A můžu potvrdit, že za tu dobu od toho 1. března za ta správní řízení, které tady pan ředitel prezentoval, to bude znamenat v ročním horizontu úsporu pro Všeobecnou zdravotní pojišťovnu 600 milionů korun. My samozřejmě tenhle ten nástroj, což jsou zkrácené revize, kombinujeme s našimi pozitivními listy, kde máme zaručeno, že pacienti budou mít léky bez doplatku a zároveň to znamená, že Všeobecná zdravotní pojišťovna za takový lék zaplatí méně peněz. My samozřejmě ty peníze budeme realokovat na nákladnější léčbu, na ročnější léčbu, jako je například centrová péče, kde ty náklady na pacienta jsou v řádu 100 tisíců nebo milionů korun. A to je asi všechno, co bych k tomu řekl, samozřejmě jsem připraven na případné dotazy. Tak tady dotazy, prosím, Lenka Drahotová, Česká televize. Dotaz na pana ministra, na tom případu, který vás tady zaznělo, a jsou ty plány na opatření ohledně reexportu, v jaké fázi je ta připravená novela a jestli, jak by vlastně mělo vypadat to pravidelné měsíční hlášení SÚKLu a proč by se ministerstvo rozhodovalo, jestli tedy
tam dojde k nějakým sankcím nebo ne? Tak my jsme, protože samozřejmě politicky a politicky za toto odpovídá ministerstvo zdravotnictví, nicméně naštěstí dnes máme velmi funkční a dobře fungující státní ústav pro kontrolu léčiv, kterému je tato oblast vlastní a který samozřejmě má přehled o tom, co se děje a právě o ta opatření i návrh jako dalších legislativních i nelegislativních kroků jsme požádali právě SÚKLu a poprosím pana ředitele informaci. Dámy a pánové, ve věci reexportu se uskutečnilo řádově před měsícem společné jednání Státního ústavu pro kontrolu léčiv a ministerstva zdravotnictví zde na půdě ministerstva a dohodli jsme se o záměru změny zákona o léčivu, který se stejně bude v druhé polovině nejpozději letošního roku otevírat z titulu elektronické preskripce rezervního fondu ústavu a podobně na následujícím opatření. Chceme, aby to opatření bylo adresné, aby nezatěžovalo české daňové poplatníky, popřípadě české subjekty, které se zabývají distribucí léčiv. Chceme, aby bylo v souladu s evropskou legislativou a dohodli jsme se na následujícím. Provedeme drobnou změnu v nastavení povinností subjektů, regulovaných subjektů pod zákonem o léčivech tak, abychom získali reálnou číselnou řadu spotřeb a skladových zásob a skladových pohybů. Máme to připraveno tak, že jsme se dohodli, podle jakých kritérií bude Státní ústav pro kontrolu léčiv vyhodnocovat konkrétní léčivé přípravky jako takzvané reexportně ohrožené. A ministerstvo zdravotnictví potom na základě návrhu tohoto seznamu těchto položek rozhodne nejpravděpodobněji opatřením obecné povahy o případném omezení reexportu na definovanou dobu. Předpokládám, že z titulu přijetí té technické novely zákona o léčivech si myslíme, že takto nastavený systém by mohl začít fungovat od začátku příštího roku. Budou to jednotlivá množstevní hlášení jednotlivých účastníků výrobního a distribučního procesu plus samozřejmě spotřeby, kdy my vyhodnotíme na základě počtu balení uváděných a obchodovaných na českém trhu a jednotlivých historických spotřeb, jestli léčivý přípravek je reexportně ohrožené nebo není. Samozřejmě, že u řady přípravků budeme muset ještě zohlednit i případnou terapeutickou nahraditelnost, například generiky a podobně. Prosím, další dotaz obsáhnou zdravotnické normy. Já jsem se chtěla zeptat pana ministra, jestli by nám přiblížil, o čem bude v Číně jednat a jestli přijdou na řadu také generika a v případě v jakém směru, jestli se jedná o generika čistá nebo čínská, já vím, že už předchozí vlády o genericích s Čínou jednala. Takže předpokládám, já začnu možná tím kratším, jednodušším, předpokládám, že i o tom se povedou jednání, čínští výrobci samozřejmě generika produkují, na druhé straně my budeme trvat na tom, abychom zajistili kvalitu a bezpečí pro český trh, nicméně o nějakém omezení eventuálních administrativních nadbytečných bariér určitě jsme připraveni jednat. Kromě tady tohoto tématu, který jste zmínila, je součástí té návštěvy, řekněme, celá škála jednání, ten program je musím být velmi nabitý od rána do večera, kromě setkání s čínskou ministryní zdravotnictví a s úřady zdravotnickými, jak na úrovni Pekingu, tak pak na úrovni některých regionů. Obsahuje ten program i navázání konkrétní spolupráce mezi významnými nemocnicemi z České republiky. Součástí té delegace jsou i zástupci několika fakultních nemocnic. A já bych tady zmínil jednu podle mě velmi, velmi významnou věc. Součástí návštěvy bude i otevírání zatím největší české investice v Čínské lidové republice. To je laboratorního komplexu firmy Sotio, která vyvíjí i v České republice a ten vývoj bude probíhat i v Číně některá léčiva proti rakovině.
součástí té delegace budou i zástupci několika dalších zdravotnických exportérů, kterým se budeme snažit v Číně otevírat dveře, jak mi asi pan náměstek Havlíček potvrdí, bez té politické podpory, bez jasného vyjádření toho, že Česká republika má zájem, aby čeští exportéři měli otevřené dveře do Číny, se to těm exportérům dělá velmi těžce, takže myslíme si, že i toto je role ministerstva zdravotnictví. Já myslím, že pan ministr byl proto vyčerpávající, takže určitě. Já jsem se chtěl zeptat, jestli v těch zkrácených řízeních se bude pokračovat. Já si teď vezmu slovo. Já možná skočím do řeči panu řediteli Blahutovi, snad můžu. My když jsme připravovali tuto tiskovou konferenci, tak jsem pochválil, protože ten výsledek je samozřejmě hezký. A na to jsem reagoval tou známou větou z legendárního filmu Postřížiny. Musíte se snažit, musíte se více snažit, pane řediteli, takže my předpokládáme, že nějakou obdobnou sumu, a byli bychom rádi, kdyby se SÚKLu podařilo do konce roku, řekněme, tu úsporu zdvojnásobit, ale samozřejmě podmínkou je, nesmí to být na úkor dostupnosti léků, nesmí to být na úkor toho, že byste už zmizeli nebo byly omezeny plně hrazené léčivé přípravky. Tak za SÚKL je asi vyčerpávajícím způsobem zodpovězeno. Já bych ještě rád na tomto místě poděkoval a snad předal i slovo náměstkovi pro léčení a preventivní péči panu doktoru Honíkovi, protože to je náš vlastně nejsvědomitější a nejiniciativnější partner, tak určitě vám řekne, jestli něco má takzvaně připraveno. Já budu velmi stručný, další žádosti máme připravené. Já možná bych ještě jednu poznámku k tomu, předpokládám, že tyto výsledky se nesetkají jen s pozitivním ohlasem, protože na straně jedné, když říkáme, že šetříme miliardu korun z všeobecného zdravotního pojištění, tak na druhé straně říkáme, že farmaceutickým firmám jsme snížili jejich výnosy o 1 miliardu korun. Já nepředpokládám, že v centrálách farmaceutických firm dneska otevírají šampaňské na touto zprávu. Abych bychom našel tady vás už ještě někdo v zákrytu, Lenka Jansová, Český rozhlas. Jestli si můžu dovolit jeden dotaz k jinému tématu. Pane ministře, sleduje nějak ministerstvo zdravotnictví, jestli si pacienti vybírají nemocnice, jestli jezdí za léčením a nebo něco podobného? Tak já možná zareaguji i na ten dotaz, co jste poslal před chvíli, než jsme začali tuto tiskovou konferenci. My samozřejmě, zvláště u přímo řízených organizací, máme informace o tom, jak se pohybuje počet pacientů, jak ambulantních, tak hospitalizovaných. Nicméně, kolik z toho je, řekněme, tím, že pacient si vybere nemocnici a nejde úplně do té nejbližší a jede někam jinam, tak tuto statistiku úplně vést neumíme, ale možná bych na to reagoval jinak. Já už z pozice zkušeností ředitele fakultní nemocnice v Ostravě jsem vždy spokojenost pacientů považoval za velmi důležitý výsledek a velmi důležitý parametr fungování každé nemocnice. Myslím si, že bez spokojených pacientů nejde dlouhodobě úspěšně fungovat. A v rámci těch přímo řízených nemocnic, které zde dneska máme, funguje u některých metodika statistického vyhodnocování formou dotazníkové akce, jak jsou jak hospitalizovaní, tak ambulantní pacienti spokojeni. A jedním z mých cílů a jedním z kritérií pro hodnocení ředitelů přímo řízených nemocnic bude rozšíření takovéhoto způsobu hodnocení spokojeností s péčí a bude to velmi důležitý parametr, podle kterého ředitele všech přímo řízených nemocnic budou hodnoceni. Takže žádný konkrétní registr neexistuje? Takový registr neexistuje. Ono, jste chtěl to hodnocení rozšířit? Chtěl bych to rozšířit už v rámci té druhého pololetí, tak aby byly provedeny ta dotazníková šetření. Ono tak, jak se ptáte v nemocnicích, určitě máte vlastní zkušenost, když přijdete, tak se vás neptají, jestli jste přišla, protože tam spádově patříte, nebo jste u někoho byla na návštěvě třeba, nebo prostě této nemocnici věříte, to se neprovádí a myslím si, že takto to nefunguje ani v zahraničí, ale
spokojenost pacientů jako velmi důležitý parametr fungování nemocnice vnímám jako prioritu a myslím si, že kvalitně provedené dotazníkové šetření, zvláště v časové řadě, řekněme několika let, může podat velmi vypovídající zprávu o tom, jak jsou tam pacienti spokojeni. Ale vy jste pořád neřekl, jak to teda zlepšit, jak to rozšířit? To je velmi jednoduché, u přímo řízených organizací to bude příkazem ministra, kde řekneme přesně metodiku, jakou mají postupovat, dokdy mají vyhodnotit a jak to budeme srovnávat. Takže to si myslím, u přímo řízených organizací je velmi jednoduché. Už si netroufám teda zeptat, co v tom příkazu bude. Co v tom příkazu bude, bude dotazník, který bude mít přesné otázky, přesnou metodiku, kolik má být, řekněme, z kterých oddělení minimální počet odpovědí, jak se to bude vyhodnocovat a jak se to bude hodnotit. V okamžiku, kdy to budeme mít, tak vás tím určitě velmi rád seznámím. Další dotazy, ještě další, ano, prosím. U vás zdravotnické noviny taky k jinému tématu. Pane ministře, nevyslovil byste se záměru vrátit hospitalizační poplatky? Já se rád vyslovím, ale myslím si, že takovýto záměr neexistuje. Tak, jak jsem to vnímal i z vyjádření pana předsedy Babiše, tak, jak to komentoval, on říkal, že vyslovil svůj osobní názor na to, že nezavedení nemocničních poplatků nebyla dobrá věc, nicméně podle mých informací to není ani oficiální součástí jakýkoliv jednání na úrovni koalice, takže to nikdo. Vypadá, že vaše ještě věci se našla. Já jsem se ještě chtěla zeptat, vy jste nedávno varoval před praktikami léčitelů, ministerstvo zřizovalo e-mailovou adresu, kam se měli lidé, pokud se s takovými praktikami setkávají, obracet. Už máte od veřejnosti nějakou takovou reakci a popřípadě jestli ministerstvo už postoupilo v tom záměru nějak se legislativně vypořádat s tím problémem? Ano, tady se přiznám, že jsme na začátku zřídili jsme speciální mailovou adresu, jsme velmi překvapeni poměrně masivní odezvou veřejnosti. Na tu adresu už přišlo několik desítek podnětů a informací o tom, s čím se lidé setkávali a setkávají. Nemusím říct, některé ty čtení některých těch příběhů je poměrně pro silný žaludek. Nicméně na ministerstvu je, aby se snažilo v této věci pomoci. Náš právní odbor teď vypracovává nějakou legislativní analýzu legislativy, jak proti těmto šarlatánům, nebo jim se nazvat tyto lidi postupovat, jak z hlediska, řekněme, možnosti občanského zákoníku, tak z hlediska trestního práva. V okamžiku, kdy tento výsledek budeme mít, tak se dozvíme, jestli ty právní možnosti jsou takové, že existují, ale pouze se nevyužívají, anebo bude potřeba iniciovat změnu legislativy. My jsme i dneska na to téma s některými odborníky hovořili, kteří se tím tématem zabývají a shodli jsme se, že tady vidíme dvě paralelní cesty. Jedna je to právní řešení a druhé, a to možná ještě důležitější, je nějaká osvětová kampaň, kde by ministerstvo opravdu včas ty lidi varovalo, aby v případě, že tu možnost mají, tak využili kvalitních možností léčby i zhoubného onemocnění a neodkládali to na nějakou neúspěšný pokus se šarlatány, kdy už pak může být na tu standardní účinnou léčbu pozdě. Jsem říkala, obávám se, že také je to mimo vyhlášené téma tiskové konference. Chtěla bych se zeptat pana ministra, jak je spokojený s dostavením průběhem adresného zvaní na screeningové programy a mediální kampaní s tím spojenou. Podle informací, které jsem dostal a které mi potvrdili zdravotní pojišťovny, tak ta kampaň se neminula účinkem, výrazně se zvýšil počet lidí, kteří ten screening podstupují a já pevně věřím, že tento trend bude pokračovat, že si vyhodnotíme ještě za nějaký čas, jak to probíhá, jestli tam můžeme tu kampaň nějakým způsobem ještě změnit.
zesílit příjmy, ale na základě informací, které v tomto okamžiku mám, tak si myslím, že ta kampaně FED má a že možná díky tomu zachráníme lidské životy, které, kdyby ti lidé přišli později a nevyužili této kampaně, tak ty možnosti léčby byly asi někde úplně jinde. Teď už dotazy opravdu nevidím. Děkujeme vám za pozornost a za účast na dnešní tiskové konferenci. Nashledanou. A jinak ještě doporučení ministra zdravotnictví v tomto horkém počasí, dostatek se kutí. Mějte se proběhla velmi intenzivní práce Státního ústavu pro kontrolu léčiv na revizi úhrad některých léčivých přípravků a celková výše těch úspor pro veřejné zdravotní pojištění znamená 1 miliardu korun. Ta 1 miliarda korun samozřejmě bude použita na léčbu pacientů, například pro onkologicky nemocné, pro pacienty s roztroušenou sklerózou a podobnými závažnými onemocnění. No a můj úkol pro Státní ústav pro kontrolu léčiv je takový, aby do konce roku zkusili a udělali všechno pro to, aby se ta úspora zdvojnásobila. V tomto okamžiku můžeme hlásit, zdravotnictví ušetří 1 miliardu a já věřím, že na konci roku budeme hlásit, ušetřili jsme 2 miliardy. A je na panu řediteli, aby toho dosáhl. Příští rok bude taky také 2 miliardy. Uvidíme, nakolik toto bude reálné. Samozřejmě, abychom se časem nedostali do mínusu, že v podstatě úspory budou větší než celkový objem, který tam je, ale to zatím nehrozí. Já bych se k tomu rád vyjádřil podrobně. Letos došlo ohledně těch zkrácených revizí k největší úhradě v následujících terapeutických skupinách. Byly to transdermální opioidy, byly to antihypertenziva, potom to byly antidepresiva a samozřejmě jsou to inzuliny, jednak střednědobé směsi a krátkodobé. My víme, že na Všeobecné zdravotní pojišťovně jsou nachystány další skupiny, o čemž nás informoval pan náměstek Honěk, s tím, že některý nějaký další potenciál budeme mít ještě v probíhající hloubkové revizi, která nabrala v průběhu loňského roku a předloňského roku poměrně zásadní zpoždění. Nicméně uvidíme a pokusíme se to zpoždění dohnat. Je to opravdu práce velice komplikovaná a hlavně díky tomu, že to je jedno z dalších kol, ty úspory už nejsou tak intenzivní a masivní. Já bych jenom na tomto místě právě chtěl říct, že bych velice varoval před tím se nějakým způsobem odkazovat na věčný potenciál úspor prostředků ze zdravotního pojištění v rámci revizní činnosti. My tady máme potom na druhé straně, se nám to může vrátit takovými jevy, jako je intenzita reexportu a můžeme mít samozřejmě problém i u regulovaných subjektů, kterými jsou například farmaceutičtí výrobci a především české lékárny, ale to bylo samozřejmě na dalšího. S paní ministryní Marksovou jsem v poměrně úzkém kontaktu, dobře spolupracujeme a pokud přijde nějaký návrh, co se týká spolupráce mezi našimi rezorty, tak určitě tady problém nemáme. Koneckonců sídlíme velmi blízko.